Letecká záchraná služba u nehody. V našich spotech jsme si již povídali o dopravních nehodách. Jak mohou vzniknout, jak se správně chovat a také již víš, jaké může mít dopravní nehoda následky. Čím dál tím častěji přibývá dopravních nehod, u kterých zasahují záchranáři s vrtulníkem, takzvaní letečtí záchranáři. Jedná se o nejrychlejší způsob, jak dostat vážně zraněné do nemocnice. A protože se může stát, že na místě nehody bude vrtulník dříve než ostatní záchranáři, je důležité tě naučit, jak se máš v takovém případě správně chovat. Tak co, připraveni? Jdeme na to? Výborně. Tak, nejdřív trochu techniky. Vrtulník je letadlo, které nemá křídla a ve vzduchu létá pomocí rotující nosné plochy, takzvaného rotoru, laicky vrtule. Aby se udržel ve vzduchu, musí se tento rotor rychle otáčet. Tím je vytvářen velký proud vzduchu, Zároveň je potřeba toto otáčení ještě vyrovnávat, většinou pomocí ocasního menšího rotoru. Ocasní vrtulky nebo takzvaného dmychadla. No a proč o tom mluvíme? Tyto pohyblivé části totiž představují největší nebezpečí při pohybu okolo přistávajícího nebo vzlétajícího vrtulníku. Takže pozor na ně. Pokud pomáháš zraněnému u dopravní nehody a očekáváš leteckou záchranku, je třeba, abys na sebe co nejvíce upozornil. Samozřejmě, až uslyšíš motor. Mávej oběma rukama, co to dá, ideálně s nějakou jasně barevnou kontrastní látkou nebo reflexní vestou. Třeba v zimě na sněhu by měla být jasně červená nebo oranžová. V létě u lesa, na louce, zase světlá, například bílá nebo žlutá. Nesmíš ji pustit z ruky. Pokud nemáš látku, můžeš použít signál těla. Yes? Ano. Obě ruce vzpažíš nad hlavou. Když se ti to povede, je nejlepší stát s větrem v zádech. Může se stát, že budeš u nějaké lehké nehody a náhodou tudy bude prolétávat vrtulník. I když tě to bude lákat, tak pokud nepotřebuješ pomoc leteckých záchranářů, na vrtulník nemávej a zbytečně na sebe nepoutej pozornost. Krátké zamávání jednou rukou nevadí. Můžeš také použít signál těla no, neboli ne. Jednu ruku vzpažíš a druhou směrem dolů k tělu. Přesně tak, jak na tomto obrázku. Vrtulník potřebuje na přistání poměrně rovnou větší plochu. Je dobré, když zvážíš, kde by mohl vrtulník přistát a jeho posádku na toto místo navedeš. Ideální je rovná plocha asi 6 až 10 metrů v průměru. V okolí minimálně 25 x 25 metrů nesmí být žádné překážky, jako například já nevím, dráty, lana, kabely, stromy, sloupy a podobně. Plocha musí být pevná. Tedy pozor na rozbahněný terén nebo hluboký sníh. O konečném výběru vždy rozhoduje pilot. Je to zkušený profesionál a tvé navádění je pro něj jen orientační. Takže se nestrachuji, když začne náhodou přistávat někde jinde, než mu ukazuješ. Když nemůže vrtulník přistát, může posádka vystoupit z nízkého visu nebo z vrtulníku slanit. Povedlo se? Vrtulník jde na přistání. Tak prosím tě. Nikdy nevstupuj do prostoru, ve kterém vrtulník přistává a ústup mimo plochu. Nikdy nepokládej žádné předměty na místo přistání. Zajisti všechny volné předměty, přikrývky, obvazy z lékárníček, čepice, oblečení, prostě vše, co by mohlo odlétnout a někoho ještě zranit. Vrtulník také může při přistávání převrátit některé neukotvené předměty. Popelnice, koše, květináče, přenosné značky, slunečníky, kočárky, takže dávej maximální pozor. Chraň si svůj obličej a obličej zraněného před zvířeným prachem a drobnými předměty a kamínky. Pokud si nedaleko od přistávajícího vrtulníku, udržuj oční kontakt s posádkou na předních sedadlech. Sleduj pilota a čekej na pokyny posádky. K vrtulníku se přibližuj až po zastavení rotoru a na pokyn záchranáře, případně pouze za jeho doprovodu. K vrtulníku se přibližují vždy z předního půlkruhu, asi nějak takhle. Udržuj kontakt s posádkou, aby o tobě věděli a stále tě viděli. Pokud potřebuješ vrtulník obejít, vždy kolem přijde. Musíš také dávat pozor na předměty převýšující hlavu, například hole na batohu, děti na ramenou a podobně. Pozor dávej také při přistávání na svahu. Rotor se pohybuje v rovině a směrem do kopce může být nebezpečně blízko terénu. Vždy se přibližují z údolní strany, jako by tedy od spodu. Nikdy neotvírej dveře vrtulníku a nedotýkej se jakýchkoliv antén, výběžků, motorového prostoru a ocasu. Nepřibližují se také k zadní části vrtulníku, zejména do prostoru kolem ocasního nosníku. Od vrtulníku se vzdaluj opět směrem dopředu od jeho kabiny. No a co říct závěrem? Nespěchej a nezmatkuj. Vždy se říct pokyny záchranářů. Nyní už víš, jak se správně chovat na místě, kde zasahuje vrtulník. Můžeš poučit i své kamarády. A co ty víš? Třeba i z tebe bude jedou letecký záchranář. Budeme rádi, když se podíváš i na naše další videa a ukážeš je i svým kámošům a kámoškám.